Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte očkování proti onemocnění COVID-19 a požár v PDA a budoucnost budovy. Nevítaný host koronavirus se mezi námi vyskytuje už celý rok. Věříme však, že lepší časy jsou už za dveřmi a vakcína proti onemocnění COVID-19 mnohému pomůže. Očkovací centrum ve Vyškově bude nejprve k dispozici pro seniory starší 80 let. Já si myslím, že s očkování celkově nemusí mít lidi jako nebo občané vůbec žádný strach, protože očkování tady probíhá prostě už historicky mnoho let a vždycky se ukázalo, že prostě je účinné a vždycky to přinese jenom prospěch prostě obyvatelstvu s tím, že se vždycky sníží rizikovost prostě té dané choroby, která prostě panuje nebo která způsobuje nějakou tu infekci nebo pandemii. Ukázalo se to na neštovicích, že tím to začalo, potom to šlo přes dětskou obrnu a podobně, takže jednoznačně, co se týká očkování, tak jsem za a jsem pro. Právě záchranáři už mají první dávku očkování za sebou. Já to vnímám velice pozitivně, já si myslím, že úplně stejným duchem by mluvila i naše paní ředitelka. Troufnu si říct, že vůbec možná jsme byli jedna vůbec z prvních záchranných služeb, která prošla očkováním. Začátkem ledna proběhlo očkování téměř naprosté většiny zaměstnanců záchranné služby, protože tím, že my vlastně k těm pacientům vyjíždíme a my ty pacienty vidíme ty zdravotní stavy, jak ti lidi vypadají, tak jednoznačně si myslím, že není nikdo jakoby nějakým zastáncem jakoby toho, že by se nenechal očkovat. Vidíme v tom jednoznačný profit, protože vlastně s těma pacientama, kteří jsou prostě trpnou, mají onemocnění COVID-19, tak přicházíme jakoby do styku poměrně často, prakticky denně. My musíme počítat i s tím, že kromě onemocnění COVID-19 tady jsou i ostatní choroby, které samozřejmě nevymizely. Lidé mají infarkty, mají mrtvice, jsou úrazy, jsou dopravní nehody. No, takže prostě akorát do toho běžného režimu ten COVID-19 zasáhl v tom ohledu, že prostě musíme zvýšit prostě to, jakoby ta hygienická opatření. Musíme nosit, jsme vybaveni respirátory, že pokud víme, že pacient je prostě COVID pozitivní, tak si bereme vyšší stupeň respirátoru. Jo, čili jediný omezení je to, že je to takový trošku větší zdržení, když třeba víme, že jedeme k pacientovi, který prostě jednoznačně je prokázán jakoby testem, že je COVID pozitivní, tak my se musíme samozřejmě oblézt do toho overallu, takže nosíme úplně to stejné vybavení a z tohoto důvodu je to trošku náročnější. Pro nás možná v té výjezdovosti je to náročnější v tom, že zatímco ti zdravotníci na odděleních jsou prostě ve standardizovaném prostředí pod klimatizací a podobně, nebo jsou ve stejných tepelných podmínkách, tak my to máme horší v tom, že vlastně my musíme ještě řešit, jestli se máme v chladnějších obdobích přioblíct nebo odoblíct, potom zase se spotíte, studiová záda, je to takový, v tomto je to náročnější, ale říkám, není to, že by nás to nějak výrazně zasáhlo, omezovalo. My jsme všichni, nebo většina z nás je naočkovaná první dávkou, to znamená, my se minimálně do té druhé dávky prostě musíme krýt, takže v zásadě ty hygienická opatření, epidemiologická, které máme nastavené, si myslím, že jsme nastavili dobře, protože na záchrance je minimum lidí, kteří onemocněli covidem. Většinou ti, co onemocněli, tak neonemocněli v práci, což je důležitá informace, jo, že většinou to donesl nějaký rodinný příslušník nebo onemocněli někde jinde. Takže si myslím, že ty nastavené opatření, které máme, jsou účinné, fungují, ale bohužel musíme v nich ještě zůstat minimálně po tu dobu, co prostě jako nebudeme naočkovaní tou druhou vakcínou. Pokud se nevyhlásí, nebo nám prostě náměstek a nebo prostě naše vedení neřekne, že můžeme snížit takový úroveň toho hygienického opatření, tak já si myslím, že bychom tomu asi měli zůstat. Já jsem včera byl osloven panem hejtmanem, abychom se na území našeho města nebo na území našeho RP vytipovali nějaké objekty, které byly vhodné pro tady to, řekněme, velkokapacitní očkovací centrum s kapacitou 500 až 1000 lidí denně na odbavení. Je to trošku složité téma. My jsme dneska ráno zasedli v takovém tom užším kruhu krizového řízení, kde jsme probrali pro a proti, protože těch objektů zde ve Vyškově není až tolik. Možností jsou tři.
kino Sokolský dům, besední dům a sportovní hala u základní školy Purkyňova. Musím říci, že je tam spousta požadavků, které hejtmanství vznáší, a to je za prvé kapacita parkovacích míst, které musí být dostupné vzdálenosti minimálně 50. Další věc, kterou po nás chtějí vytipovat pozemky nebo zpevněné plochy, kde by bylo možno postavit 3 stany 10x15 metrů. Z toho zase budete vidět, že třeba Sokolský dům je na to vhodnější, protože na Sokolském hřišti by se tyto stany daly postavit a bylo by vše v jednom. A máme hlavně v dostupné vzdálenosti velkokapacitní parkoviště, takzvaně za Hanou u agrodomu, znáte to. Tak to se třeba jeví velmi zajímavě, ale třeba už zase bezbariérovost tohohle domu není tak dokonalá, jako třeba hala na Purkyňově ulici. V každém případě všechny domy by dokázaly, řekněme, pojmout tuto kapacitu a dokázaly by hlavně to, že by ten provoz se lidé nepotkávali. Vysvětlím, musí mít dva vstupy. Jedním přichází lidi, čekárna, pohovor s lékařem, očkování, odbavení, odchází jiným vstupem. Toto jediné nesplňuje besední dům, ale zase má velkokapacitní výtah, kde právě ta bezbariérovost by byla úplně suprová. A hlavně bychom nemíchali tady to očkovací centrum třeba ze školáky na škole. I tam by se to dalo nějakým způsobem samozřejmě vyladit, protože víte, že Purkyňova má jak nádvoří, tak samozřejmě samostatný přístup k hale, takže by se ty provozy museli nějakým způsobem oddělit. Ale teď jsme prosím vás v takové fázi, že jsme tyto objekty vytipovali, zkreslili do map, předávám je zítra osobně na schůzce hejtmanovi a samozřejmě ti krizaři si potom vyberou, který ten objekt pro ně bude nejvhodnější. Další věc, která je, vešel jsem v jednání i s ředitelem Vyškovské nemocnice, oni samozřejmě velkokapacitní centrum zřídit nemohou, na to nemají doopravdy prostory ani už lidské síly, protože už teď jsem slyšel, že mu nastoupili i důchodci, lékaři, kteří vypomáhají, za to jim patří obrovské samozřejmě poděkování, že jim osudlí lidi nejsou lhostejné, ale budou zřizovat také očkovací centrum, ale takzvaného druhého typu. A bude hlavně právě pro lidi, kde to očkovací centrum, které velkokapacitní vznikne, bude nedostupné nebo z nějakých důvodů, budou chronici, budou potřebovat lékařskou péči u toho nebo budou potřebovat vyšetření a tak dále. Osobně si myslím, že to nezáleží na nás, jako na městě, máme vytipovat tyto objekty. Záleží to samozřejmě na hejtmanství, ale myslím si, že neprodleně. Jo, protože víte, že se spěchá, že to nějakým způsobem je tlačeno presově, takže si myslím, že určitě neprodleně. Nějakým způsobem, pokud si nějaký objekt vyberou a jediné, co mohu zmínit u těch objektů, které jsme zmiňovali pro a proti, víte, že když, já nevím, na Purkyňce zablokujete vrchní parkoviště, no tak samozřejmě může vzniknout kolize z nemocnicí, takže budeme muset třeba blokovat i kousek Čapkové nebo těch parkovacích míst, které jsme přistavili přímo ve areálu školy a tak dále, Takže to jsou nějaká řešení, která musíme. Ale upozorňujeme hejtmanství i na to, že pokud by si vybrali ten objekt, který se jeví zatím jako nejlépe, protože má to ten areál toho Sokolského hřiště, takže město Vyškov zde má připravenou investici, která už se jednou odložila. Máme rekonstruovat samozřejmě kino Sokolský dům a pokud by se tak stalo, tak samozřejmě hejtmanství je nám tomhle nadřízené. My nemůžeme bránit v nouzovém stavu to, aby využili nějakou nemovitost. Tak pro Vyškované to byla špatná zpráva, že bychom o dalších 6 měsíců, nebo ty centra mají minimálně 6 měsíců fungovat, bychom tuto investici museli znovu odložit. Ve spolupráci s odborem sociálních věcí a zdravotnictví a s pečovatelskou službou Centra sociálních služeb Vyškov jsem připravila takový projekt na pomoc našim seniorům, 80-letým a starším, při zaregistrování se k očkování. Nemusí se bát, že vakcína je nějakým způsobem nebezpečná. Nemusí se bát toho, že prostě jim bude implantován nějaký čínský čip a podobně, co tady lítá po sociálních sítích a podobně. Takže si nemyslím, že by nějakým způsobem se tohoto měli obávat. To si myslím, že rozhodně ne. Ty vakcíny, které teďka tady jsou, ta první vlna těch vakcín, nikdo nedokáže říct, co to udělá do budoucna. To vám neřekne nikdo, ale to vám neřekne nikdo u žádné jakoby vakcíny, ale myslím si, že rozhodně jako obavy se tady nejsou na místě. Jo? Jednoznačně ta vakcína, pokud zabere, budou ti lidi proočkovaní dvěma dávkama, splní ta kritéria, který mají, protože jsou samozřejmě skupiny lidí, kteří nemohou být očkováni, jo, tak si myslím, že prostě je to jednoznačně plus pro to, abychom tu pandemii nějakým způsobem zvládli, abychom ji prostě nějakým způsobem eliminovali a hlavně, co je důležité, u těch starších ročníků, abychom je ochránili. Protože
nejvíc vlastně největší smrtnost je u právě té starší populace, což je bez debat. Centrální rezervační systém pro dobrovolné očkování je otevřen od 15. ledna. Samozřejmě jsme si vědomi, že ne všichni seniori mají doma počítač či internetové připojení nebo vůbec umí s počítačem pracovat. Ne taky každý senior má nějakou rodinu nebo nějaké blízké, které by jim pomohly. Proto tady přidáváme pomocnou ruku my, a to prostřednictvím našich pečovatelek a sociálních pracovnic, které si obejdou obě naše zařízení, čili domy s pečovatel službou na Tyršově 29 a Polní 5, kdy obejdou opravdu všechny tyto seniory, vysvětlí jim situaci týkající se zarezervování, řeknou jim ty nejdůležitější a základní informace k očkování, jak bude probíhat, proč je důležité. Všichni naši seniori také dostanou takový informační materiál, kde si mohou tyto základní věci načíst. Následně potom, když senior projeví zájem, že se chce nechat zaregistrovat, bude mu doporučeno, pokud si není jistý svým zdravotním stavem, aby kontaktoval svého praktického lékaře, a potom na základě toho mu naše pečovatelka či sociální pracovnice pomůže ho do tohoto systému zaregistrovat. My máme podchyceno asi 150 seniorů ve věku 80 let a více. Jsou to seniori, kteří jsou tedy v péči pečovatelek či našich sociálních pracovnic či v našich zařízeních. Samozřejmě ale chceme pomoci i dalším seniorům, o kterých nemáme ten úplný přehled, ale žijí třeba sami, nemají počítač, nemají internetové připojení. K tomuto účelu jsou jednak zřízeny státní linky, na které mohou volat, a pracovnice, telefonistka je zaregistruje. Je to státní linka 1221, na kterou mohou seniori volat už od pátku 15.1. a dále je to linka Jihomoravského kraje 800 129 921. V případě přetížení linek budou k dispozici další dvě městské linky. Budou obhospodařovat naše sociální pracovnice, a na které mohou naši seniori volat od pondělí 18. ledna. Je to linka 517 301 584, 517 301 585. Naše sociální pracovnice jsou připraveny nejen seniory zaregistrovat, ale samozřejmě zodpovědět jim i veškeré otázky, na které se budou ptát. Takže myslím si, že pomoc našim seniorům 80-letým a starším máme zajištěnu, a do týdne či 14 dnů určitě budeme řešit pomoc našim seniorům, kteří přijdou na řadu v té druhé fázi, tedy 65-tníkům a starším. My doufáme, že teda ta proočkovanost té populace bude a že teda se podaří nějakým způsobem díky tady tomuto tu pandemii prostě zvládnout, protože je to opravdu náročné. I co se týká výjezdovosti, jinak obsazení nemocnic, jo, opravdu COVID existuje, tak jak někteří tvrdí, že neexistuje, tak COVID onemocnění opravdu existuje a opravdu pro mnohé jakoby občany končí fatálně, nebo pacienty končí fatálně. A bohužel netýká se to jenom těch starších ročníků, týká se to i ročníků podstatně mladších, podle toho, jak se jim naskládá prostě ten imunitní systém, jak ten imunitní systém zareaguje na to onemocnění. Takže není to o tom, že by se to týkalo jenom starých lidí, tady toto onemocnění. A pokud by se to podařilo v horizontu řádově 3 měsíců, dejme tomu, nějakým způsobem začít realizovat, a ta proočkovanost té populace by tady do jara byla celkem úspěšná nebo byla vyšší, tak si myslím, že, nebo to je můj osobní názor, že do léta bychom mohli prostě nějakým způsobem se té hlavní pandemie nebo té hlavní vlny zbavit. Budova bývalého posádkového domu armády je ve Vyškově pojmem. A to ať ve vzpomínkách těch, co zde zažili skvělá léta kulturních akcí, plesů, promítaných filmů, tréninku sportovních tanců či samotných tanečních, anebo jen večírků v restauraci a přilehlém baru. Pojmem je budova i za poslední léta, potom co ji armáda prodala do soukromých rukou a objekt od té chvíle jen chátrá a stal se postupně smutným mementem osudu podobných kolosů a nezájmu jejich majitelů. Na zážitky ale objekt láká dál. Sice už nejde o ty kulturní, ale spíše dobrodružné anebo vyplývající z nějaké potřeby. Tak se stala rájem bezdomovců, drogově závislých a také mládeže, která si zde chodí plnit nejen bobříky odvahy. Celá tato absurdní situace vyvrcholila v sobotu 9. ledna letošního roku v ranních hodinách masivním požárem velkého sálu a přilehlých prostor. Musel být vyhlášen druhý stupeň požárního poplachu a na místo se sjelo 11 jednotek hasičů a záchranářů Jihomoravského kraje a dobrovolných hasičů z Vyškova a Drnovic.
Tři osoby skončily v nemocnici a jednoho muže museli hasiči zachraňovat poté, co se ocitl v pasti, když se snažil z hořící budovy uniknout. Hoši, tak to je celý. Zastavně tady a buďte na vysílačce, jo? Já vám řeknu kam. A nechte to, ne, hele, jeďte tam. Hele, lidu, ještě je to až tam jako jo? Jo, v pohodě. Hele, máme tam natažený jeden prout, ale my jsme prošli jenom spodek. No. Nechali jsme ho tam a už jsme měli málo vzpět. Takže pokoužuj, jo? On pes je ve spěťou. Natáhneme si svůj a musíme najít to schodiště. Jsme byli povoláni na místo zásahu. Už vlastně, když nám chodí ty zprávy, volání, tak jsme věděli, že je to zase posádkový dům. Nejedeme tam poprvé. Jsme tam pár zásahů měli. Akorát byl rozdíl, že když jsme už vyjeli na Drnovice, tak jsme viděli rozsáhlý kous v Dědicích, tak jsme si už věděli, že to nebude asi jednoduchý zásah. Po příjezdu na místo zásahu náš velitel se skontaktoval s velitelem zásahu a naše jednotka byla nasazena na vyhledávání osoby, která se má nacházet v druhém patře posádkového domu. Takže společně s jednotkou JSDH Vyškov, která zasahovala v prvním patře, a naše jednotka byla nasazena do druhého patra na hašení a vyhledávání osoby. Haló? Už jdu za váma, jo? Kde jste? Za tom mříží? Jo, ale tam se nedá říkat vůbec. Jo, do... Tady vedle se nedostanete, kde nejsou mříže. Tam se dostanete vy, no, jo. Tak já vůbec... Dobře. No, já vůbec... Tak, dejte si to přes obličej. Kdyby se to horšovalo, dám vám můj přístroj, jo? Jsem ještě se by tady. Ať to nemusíte řezat, nemám mít do té vedlejší místnosti. Ne, ne, radši to neskoušejte, ať tam nezůstanete, jo? Dívejte se, jsou to 4 šrouby. Snažte se opravdu, klidně přivřete to okno, ať vám ten bínec nejde na vás. Já jsem tam stál. Dobře, máte nějaký problémy, astma? Ne, ne. Jak se vám dýchá teďka? No, už je to dobrý, jako... Dobrý, já vám zavolám záchrannou službu pro jistotu, ať vás proměří, zkontrolují, ano? Děkuju. Kdyby cokoliv hned na mě řekněte, já si jdu pohlídat, ať mě kluci nosou tu rozbrušovačku, jo? Vaši! Maro! Tady za tom mříží mám pána! Dobrý, ale mám tady 4 šrouby, jdu je řezat, dám řeč dolů. Máš jí vážečku? Nemám. Maro, beru si je vedle, jo? Tak, pojď za mnou, pojď. Jo, děkuji. Pojď, držím tě. Hop. Tak opatrně, jo? Je to jako po každé v tomto areálu, no, budově komplikované, protože občané, co si tam natáhali věci, tak ta spoustu rozbitých skleníc, ta spousta věcí nanošených, které podporují vlastně hoření, dělají zásah komplikovaný, že není vidět, vlastně zhoršují viditelnost v budově a vyhledávání, vlastně komplikují celý zásah překážkami a různými jinými nástrahami. Tenhle byl, dá se říct, nejhorší, protože byl nejrozsáhlejší. Dříve, když jsme zasahovali, tak to byly většinou požáry menšího rozsahu, kde se jednal třeba o jednu menší místnost, kterou bylo třeba do hodiny vyřešeno a většinou se nenacházely žádné osoby už uvnitř. Nemusí jsme nikoho vyhledávat. Martin, osoba zachráněná, děláme průzkum ze střechy. Je to prokouřivá to celý. Tady, co je ta nástavba asi nad sálem, tak tady odpraskává, možná bude brzo odpadávat zdivo.
Máme tady jednu hořící místnost, navrhuji, že bychom natáhli ještě po nastavacím žebříku jeden proud a zkusili tu místnost zastavit. Příjem. Byl jsem na místě zásahu samotný. Tady mi dovolte, abych zmínil, že bych chtěl velice poděkovat všem zúčastněným 11 složkám hasičů, kteří se tohoto zásahu účastnili, kteří vcházeli do budovy. Máme tam i nějaké případy, kdy se jim vrátil oheň ve formu páře, když hasili. Že mají nějaké opaření na sobě. Musím říct, že byli všichni špičkově profesionální a že jim patří nám od vedení města velké poděkování a za mě obrovský obdiv. Je velmi pravděpodobné, že v prostorách velkého sálu posádkového domu armády si buď to bezdomovci nebo drogově závislí udělali ohýnek, pravděpodobně jim bylo zima. A na základě toho splála ta výsuvná elevace těch sedadel, která pořád v posádkovém domu zůstala, no a díky tomu prohořeli až pod ledy a proto to vylítlo střechou ven. Městská policie Vyškov, co se týče budovy bývalého posádkového domu armády, s tímto problémem se potýká již několik let. Co se týče vlastně vstupu do budovy, objekt je dlouhodobě, řekneme, veřejnosti přístupný. Co se týče zajištění objektu, tak tam není zcela žádný a osoby mají možnost vlastně do objektu vstupovat. Městská policie několikrát vlastně v budově zasahovala, ať už to bylo na oznámení občanů, že v budově se nachází osoby, které tam samozřejmě nemají co dělat, takže městská policie tyto osoby vykázala, nicméně vzhledem k nedostatečnému zajištění objektu se nám ty osoby tam neustále vracejí. Co se týče vlastně, řekněme, oplocení toho objektu, tak ten proveden byl, nicméně vlastně ty vstupní branky podle vlastně provedených kontrol zůstávaly otevřeny, takže byť byl objekt, řekněme, oplocen, ale ten vstup vlastně dovnitř toho nebo za ten plot byl ten osobám umožněn. Co víme, tak tam vlastně bylo v minulé době několikrát zahoření, tuším, že to bylo 7krát. Vždycky to byly, řekneme, vzplanutí odpadků, který se nachází vlastně v tom objektu. Ty branky podle mých informací nebyly vypáčené, byly neuzamčené. Bezdomovci se po Vyškově pohybují, ale dle vyjádření městské policie nejsou vážným problémem a zásadním bezpečnostním rizikem. To, jestli nějaká osoba bezdomova způsobila či nespůsobila požár budovy PDA, je v šetření. PDAčko však není jediné místo ve Vyškově, kde se tyto osoby vyskytují. Osoby bezdomova se nám zdržují vlastně naproti vlakového nádraží přes kole, jak se říká, jak byly bývalé z Klary Krabu, tak tam se nám zdržují, jak je ulice Dobrovského, rampa u Hrušky, tak tam jsou taky osoby bezdomova a potom vlastně bývalý školní statek. Já si myslím, že je to určitě zvládnutelné. Těch osob, řekněme, bezdomova, já odhaduji, že jich tak do 10. Téma bývalého PDA je probíráno především na sociálních sítích a vždy, když se kolem něj něco odehraje, tak se teorií a názorů vyskytne mnohem více než kdy jindy a mezi nimi je i mnoho nepravd, polopravd a neuskutečnitelných návrhů. Nejvíce je s objektem spojováno samotné město Vyškov a jeho vedení, jak současné, tak ta minulá. Jde o to, jestli a jak mohlo město sehrát nějakou úlohu, aby předešlo nynějšímu stavu budovy a jestli, když by tak mělo možnost učinit, se to stalo v budoucnu oceňovaným skutkem. Já se pokusím nastínit trošičku genezi problematiky posádkového domu armády, tak jak já ji pamatuju. Jsem zde 11 let, takže už něco pamatuji. Musím na začátek říct, že jsem přesvědčen o tom, že žádné vedení ani předchozí starostové neudělali žádnou chybu, protože všem vedením předchozím města na posádkovém domu armády doopravdy záleželo. A to jasně můžeme doložit spoustou jednání, která byla vedena s armádou. Koncem první dekády minulého století začala armáda utlumovat provoz posádkového domu armády, neboť ho považovala za zbytný. Musíme se nalet čistého vína. Armáda provozovala posádkový dům armády s 5,5 milionovou ztrátou roční. Samozřejmě někdo si to dovolit může, někdo si to dovolit nemůže, to si musíme dát na misku vah, ale myslím si, že i touto ztrátou byl motivován útlum posádkového domu armády. V momentě, kdy jsme tak byli informováni, že se tak začíná dít, tak jsme neprodleně vstoupili do jednání s armádou, zde teda v místě samém, neboť armáda zde ve Vyškově nám vždy byla vstřícnou a máme nadstandardní vztahy, to musím říct také. Všechna jednání, která se vedla, tak po nějakých 3 schůzkách vyústila v to, že stát
budu říkat stát tady, to znamená ministerstvo obrany objekt chtělo prodat. Tady bych chtěl vyvrátit tu první nepravdu, která se šíří po Facebooku a po sociálních sítích, a to je to, že jsme dostali objekt nabídnut za 1 korunu. Vůbec to není pravda, k tomu to nikdy nedošlo, a pokud se podíváte i do tabulek na ministerstvo, jak objekt byl prodáván, tak v roce tuším 2012 byla cena něco malinko pod 100 milionů korun. A už v té době, kdy k tomu útlumu došlo, tak ten objekt byl v celku dostatečně slušně vybídlený. Ale podotýkám, pořád ještě nebyl ve stavu, který známe teď aktuálně, neboť v těch prvních letech tam armáda to neprodala. Měla hlídací agenturu, a proto se tam neděly tyto nešvary, které teď aktuálně ve Vyškově v posádkovém domě armády vznikají. A to znamená zabydlenost některými skvotery, řekněme, nebo bezdomovci, a samozřejmě závislými na drogách. Často se objevují také názory, že městská policie měla budovu lépe hlídat a vykazovat z ní všechny osoby. Městská policie i státní policie může samozřejmě nějakým způsobem do takovéto problematiky vstupovat a zasahovat jen v případě, že jim to umožní majitel té budovy. Město Vyškov, a to jasně zdůrazňuji, nikdy nebylo majitelem posádkového domu armády. A další věc, kdy mohou samozřejmě tyto složky vstupovat do budov, je to, když dochází k ohrožení na životě. Někdo zavolá, je tam nějaký problém, tak mohou do objektu vstoupit, anebo samozřejmě pokud hlásí majitel napadení toho objektu, což znamená, jestliže tam bydlí bezdomovci, nebo tam bydlí drogově závislí, to v každém případě se tam vloupali nezákonně. Jo? Potom, co se týče samozřejmě zabezpečení toho objektu jako takového, tak zase od toho tady není město. Město nesčíslněkrát vyzvalo majitele posádkového domu armády, že firma hledá SRO z Prahy, aby si objekt zajistila. Podotýkám, že firma vždy vedla jednání s městem korektně, připravuje v tomto prostoru velkou investici, a to, co mohu asi říci, že se tam připravuje dům pro seniory. Víc podrobností asi k tomu zatím nemohu podávat, neboť k ním nejsem oprávněn. Takže abych navázal na to zabezpečení toho objektu nějakým způsobem, tak jsme s majitelem jednali mockrát. To, k čemu jsme došli, bylo to, že se zřídí plot. Podotýkám zase opět, na Facebooku zaznělo, že plot zřídilo město. Není to pravda, na náklady města tam nic nešlo, je to na pozemcích majitele posádkového domu armády, zřídil plot, a v lednu měla začít fungovat hlídací agentura a uklízecí práce. Když jsem mluvil s panem Mrzenou, což je majitel objektu, tak mi bylo sděleno, že se mu doteďka nepodařilo pouze podepsat smlouvu, ale že to platí s hlídací agenturou, že v brzké době se dočkáme. Také zaznívá, že město mělo a má pokutovat majitele za stav budovy a za to, co se v ní a v jejím okolí odehrává. My jsme vyčerpali v této oblasti všechny možnosti, protože pokud si doma nezamčete dům, tak vás nikdo za to trestat nebude, riskujete si vy svůj majetek, to je jedna věc. Samozřejmě to, že se tam řekněme dějí nějaké špatné sociopatologické jevy, nás určitě trápí, ale můžeme to řešit jen v okolí toho domu. Pokud by ten dům nebo ta nemovitost jako taková způsobovala nějakou škodu okolí, typu nesečete trávu, plevel, náletové dřeviny do okolních míst a podobně, tak samozřejmě tohle nějakým způsobem pokutovat můžeme, ale tady jsme také majitele nesčíslně krát vyzvali, a on na základě toho začal samozřejmě tu údržbu nějakým způsobem dělat, jinak by tu pokutu samozřejmě dostal. Ale co se týče toho, že někdo mu skvotuje v objektu, to doopravdy pokutovat my neumíme. Chátrání objektu a problémy s ním začaly krátce poté, co je armáda opustila, tedy ještě před jeho samotným prodejem do soukromých rukou. A to i přesto, že nějakou dobu tam působila bezpečnostní agentura, která objekt strážila a monitorovala. V momentě, kdy armáda opustila tady tou hlídací agenturou ten objekt, no tak samozřejmě začali tam chodit bezdomovci, začalo docházet k úplnému vybydlení, vytrhané parkety, a v podstatě tam nezůstal kámen na kameni. Podotýkám, že ještě před odchodem armáda odvezla vše, co bylo použitelné. Nedivím se tomu, protože ten objekt to odřízla od vody, od elektriky a tak dále, a na základě to začalo chátrání té budovy. Podotýkám, že firma Hledá už koupila ten objekt ve stavu v takovém, jakém ho téměř známe. On už trošičku vybydlený byl, a koupila ho za nějaký zlomek ceny.
V té diskuzi se hodně objevuje, proč město Vyškov jako chce stavět přístavbu multifunkčních besednímu domu a proč nekoupí a neopraví PNA. Podotýkám, že když jsme začali v této koalici před 2 lety a začali jsme připravovat velký multifunkční prostor pro kulturu ve Vyškově formou přístavby besedního domu, tak to rozhodně nebylo tak, jak se píše, že bychom začali přístavbu besednímu domu. První, co jsme udělali, tak jsme zpracovali 2 studie a ty řešili posádkový dům armády a ta druhá studie přístavbu k besednímu domu. Tady musím jasně říci, že oprava posádkového domu armády vycházela od cca i v objemové studii cca 80 milionů dráž než přístavba k besednímu domu, to za prvé. Za druhé, a to je ta nejpodstatnější věc, nám posádkový dům armády neříká, pane, přesto jsme vstoupili do jednání se společností Hledé SRO. Tam jsme se totiž dozvěděli, jaký záměr ten majitel má a ten objekt nám nebyli jsme se schopni k němu dostat, což znamená, to byl druhý z jevů, kdy jsme ho nemohli za tímto účelem koupit. Spousta lidí také na těchto profilech píše, že jsme měli koupit posádkový dům armády za korunu od armády, vrazit do něho 1,5 milionu a mohli jsme ho perfektně rozjet i kulturní středisko provozovat. To prosím vás také není pravdou. Pokud si zjistíte relevantní data a fakta, tak armáda ještě předtím, než začala utlumovat provoz, tak generovala tam, jak už jsem před chvíli zmiňoval, 5 milionovou ztrátu. My když jsme zvažovali nad tímto, tak samozřejmě seděl na tom tým na městském kulturním středisku. Počítalo se to, že bychom veškerou kulturu nasměrovali do pedáčka, včetně toho, víte, že tam byl i kino a tak dál. Tak kdybychom ho naplno využívali, tak bychom generovali ztrátu cca 3,5 milionu korun. No, prosím vás, všichni zastupitelé skládají slib, že budeme spravovat město s péčí řádného hospodáře. Což znamená, že si tohle dovolit nemůžeme. Promítněte si to do řádu 10 let, promítněte si do toho, že byste byli nuceni do toho dát investiční peníze do opravy v té době v řádech 100 milionů, zateplení, okna, všechno tam bylo v dezolátním stavu už. Vnitřní prostory nebyly absolutně poplatné a odpovídající 21. století, takže prostě byly by to 100 milionů, to si rozpočítejte v odpisech, generujte tam ztrátu potom kolem 3,5 milionu korun a zjistíte, že Vyškované jenom na základě kulturního střediska přijdou o 70, 100, možná 200 milionů v řádu 5-10 let a to by doopravdy v tom městě chybělo. Ty peníze by 100% tady chyběly. Nezapomínejte, že máme nějaké finanční prostředky ročně a teď díky covidu doopravdy zase opět ořezané a musíme opravovat chodníky, musíme opravovat ulice, musíme opravovat nemovitosti, které vlastníme. Nehledě na to, že si také myslím, že kdybychom vymístili celou kulturu do posádkového domu armády, že by to taky asi nebylo dobře třeba vůči našim předkům. Víte, že divadelní spolek Hana tady postavil krásný besední dům, který zde máme. Ano, samozřejmě parametry jsou poplatné době těch 150-160 let zpátky, ale já cítím hrdost na to, že tady k divadlu Hana do teďka funguje a že besední dům na základě toho prosperuje, zde funkční kultura a myslím si, že jsme povinováni našim předkům besední dům udržet jako kulturní stánek. Což znamená, že bychom museli vytvořit další detašované pracoviště, kulturu rozdělit, zde by bylo třeba divadlo menších forem a tak dál. No ale zase by to generovalo ještě platové další prostředky a ta ztráta by se znovu a znovu prohlubovala nebo zvětšovala. Prostě formát našeho města nemá finanční prostředky na to, aby utáhla takovéhle kulturní středisko. Proto logika věcí a zastupitelé, když na svém zasedání v prosinci 2 roky zpátky rozhodovali, kterou cestou, když posoudil ty studie, se máme vydat, no tak samozřejmě, když jsme pominuli to, že nám majitel PDA odmítá prodat, tak jsme se rozhodli i selským rozumem a ekonomicky hlavně výhodněji pro občany města, že bude vhodnější přístavba besedního domu. Vy všichni samozřejmě víte, že přístavba besedního domu se také teďka v čase odsouvá, protože ten propad nastal. Tak jako tomu bylo a musím říct, že to bylo vytrženo z kontextu doby, když si čtete ty příspěvky, tak nesmíme zapomínat na to, že na první polovině roku 2009 začala velká celosvětová hospodářská krize a město Vyškov se z toho dostávalo 5-6 let a přišlo 150 milionů korun. Zasaďme si to do té doby 100 milionů,
koupit posádkový dům armády, potom do něho dalších 300 milionů narvat. Prostě je to nesmysl. Jsou to opravdu nesmysly a prostě kdyby jsme to tehdy udělali, tak podle mě teďka stojíme před soudem, že jsme nefungovali s péčí řádného hospodáře a to si nikdo ze zastupitelů napříč všemi politickými spektry nikdy ve Vyškově nedovolil. Mezi lidmi také koluje zaručená informace, že objekt byl několikrát zapálen úmyslně, ale až tentokrát to mělo větší efekt. Důvod, proč by chtěl někdo budovu poškozovat úmyslně, se liší příběh od příběhu. Nemohu posoudit, jestli někdo založil požár úmyslně, nebo zda je to pojišťovací podvod. To jsou domněnky, ty si doopravdy na Facebooku můžeme psát, ale v každém případě byly přítomny všechny složky, vyšetřovatele, byl tam státní zástupce, od kterého jsem se dozvěděl, že bude to šetřeno jako obecné ohrožení. Což znamená, počkejme na závěry těchto složek a nedělejme závěry my z nějakých našich pocitů. Ale ta druhá otázka, která zde zazněla z hlediska toho, že Peráčko má padnout, protože tam má být obchodní dům, nebo že město Vyškov to udělalo schválně, aby tam vedl přivaděč, prosím vás, tak to jsou úplně fámy mimo. Každý občan si může kliknout na stránky města Vyškova, podívat se na územní plán a zjistí za prvé, že ta budova toho obchodního, malého obchodního domu, to není žádný velký obchodní dům, to je něco formátu Penny Marketu v Rusinově, tak jak vidíte, tak má stát vedle posádkového domu armády směrem k Dukle. A přivaděč, ten toliko diskutovaný, který samozřejmě vznikne v horizontu 50, možná 100 let, protože tak obrovská investice a nejsou vykoupeny pozemky a podobně, zatím je tam územní rezerva, tak ten vede ještě mezi tím obchodem a mezi Duklou nebo Moravanem, chcete-li. Takže to je úplně zcestné. To stačí si doopravdy rozkliknout, podívat se a pak to nemusím nikam psát. Doufejme, že důvěra vedení města v současného majitele není lichá a ten z torza PDA opravdu vybuduje alespoň dobrý domov pro seniory. S majitelem se nám nepodařilo spojit a tak vám jeho vyjádření předložit nemůžeme. Snad příště.